Čau lidi, já mám tady s kusmým vládem let's play pro vás. Dáme si solo play, survey a zkusíme z důmu něco. Můj osobní rekord tady je 25. wave a ještě jsem měl, udělal jsem to jednou a už jsem ho nikdy nepodařilo překonat, takže doufám, že teďka se mi to podaří. Podle mě Doom je nejlepší jako mapa, jako pro srandu, je tady dost míst jako na vyvýšených, na schovávání, na odstřely nepřátel a tak podobně. Že teďka vteřinku počkáme, než se hra načte. Tak už to je. Takže začínáme. Teďka za začátku to bude celkem brnkačka. Oh, jsi si nevšim, co? Vedle. Lidej si záda. Oh, promiň, prostě jsem ti díru. Tady jsem. A tady jsem nečekal. Tak pistolku si asi necháme ještě. Rukovnici taky. Pojďme do druhého wave, že to by měla být jaký docela pohodička. Taková jenom sranda, jako byla tady tajemnička. Já nejdřív dělám, že si nechávám zbraně těch ostatních, těch vojáků a potom si časem až mít větší, když si nakopím své nějaký lepší kvéry. Takže dáme si USPčko, 45 si vezmem, tady je ta bouchačka. No, ježišmarja, headshot, přímo. Přímo do očička, promiň. Kde se? Už leze? Ježiš. Další ječo. Takže Ečkem třeba se používá kudla, což je docela dobrá zbraň, když momentálně třeba nepřebíjíte, nebo nemáte náboje, nebo žádnou dobrou bouchačku po ruce. Ale časem to přestává platit na ty, protože už začne mít lepší vrnění a i ty podobné vymoženosti. Tady ta brokovnice z toho roku 1888, to se mi dost líbí, to je docela dobrá. To si asi ještě nechám. Já si ještě nabiju. Ona mám pocit si dát i trošku to updatenout, ale na to kašlu teďka, to je škoda takovýhle bouchačky dávat. Já si teďka asi pořídím, počkejte, pořídím si Claymory, to jsou takový výbušní bomby, to uvidíte hnedka. Je to tady, Claymore. 10 kusů jsme si pořídili. Se mnou šoupnem. Ne, to vidíte, jak to funguje. Když to někdo projde, tak to exploduje, protože to má nějaký senzorový čidla. A jak se přesně něco dostane, tak no a... Když to byl asi nějaký člověk, co tam šel projít, tak už nemá asi nohy. To je dobře. O, oh, do zády si spadnu. Dáš? A máš žerevou makovici, promiň. No tak, a teď jsi všude, promiň. Thank you.
Jeden pes. Druhý. Jásečka. Ještě tu brokovnici nechám, mám to tak na wave, na dva, ještě možná do toho pátý wave si nechám. Že to ještě trošku budem kempit, pak už bohužel budeme si muset hejbat trošičku víc. Takže jinak bychom tady zdechli. Já si teďka, nebo ještě ne, to taky překvap pro vás má, co jsme si teďka koupili. Tam ukážu až za chviličku. No, pěkná sbírka tady je. A taková malá noclehárna tady je. A si vylezu ještě nahoru. Ještě použijem tyto UPCčko, ještě použijem. Ještě nám tyto bouchačko co pomohla. Ještě co vybrá tady ta bouchačka? Ježiš. To přímo do Makovice ze zhora, to bylo docela pěkný. Ještě zase... Už mě zase odcházej, ježišmarja. Ti chybí půlka člověka, jak jsem tě ustřelil. Headshot. Já ten čumí pěkně hnusně, tyjo. Bacha na něj. Já si teďka myslím ty svojí bouchačky si koupím nějakou hračku maličkou. No nekoupíme ještě, ale jo, koupíme si. Koupíme si, je to... Dragonova ne, koupíme si asi tady to. AS50, to je docela dobrá bouchačka. Update nevím, si měla lepší zaměřovátko zmluvací. To je to docela dobrá ostřelovačka na, na začátku. I na tak už je to lepší střelce, je to dobrý kler. Dobré pátý wave, tak si zde hnedka vyzkoušíme. Jak vidíte, má docela dobrou dobře střílí docela i. Leze někdo? Leze po železe, nedá pokoj, až tam leze. Co je do kolena jenom trošičku, a snad to nebolelo. Teďka trošku do hebky. Tak do hebky. O, dva jednou ranou, to bylo docela hezký. Já si teďka pořídím takovou hračku, sám bude líbit. Pořídím si takhle. Ne, to jsem dal blbost, velikou. Jenom doplníme zatím. No. Ještě nás bylo. Jsme ještě do prachu, no. Ale ještě potřebujeme. Je to docela blbý vej. A to jsme si tu brokovnici možná neměli nechávat, ale strádila. Teďka přijdou dvě helikoptéry a 6 přeživší, no přeživší, ty vojáci přiběhnou. Už nás budeme ty helikoptéry, což je docela dobrý. Tu brokovnici teďka si vyměním na chviličku. Za ty hezký samopaly, co měli, protože teď už asi potřeba ty mrtvoly nebudou, bych řekl. Tak tudy ne, tudy jíst nebudu. No, nespadne, nemáme náboje totiž.
No. Tu jsi dole. Tam přestaneš sválně. Máme nás zasáhla zase. A kde seš? Přileď, přileď. Jo, dobrý, tak. To už jsme se střelili, ta už dolítala. Dneska MPčko, víte, už máme leda tak, o, máme tam ještě 12 tam, ale na to kašlu, to. Teď si jdu koupit taky svoji oblíbenou zbraň. Koupíme si tady maši. Pečingra. Toho neupdatenem, škoda. Doplňuje si náboje pěkně. Je tady ještě budu se teďka snipřit. To je legrace. A ukustíšem psy. Ty budu za chvíli. Už tady jsou. To už mají bomby, co si ty všimli, takže když je zabijete, tak takhle bouknou. To je střílit náš nový kulomet. Jsou bomby. A to je střílit ten nový kulomet, já jsem už říkal. Teď to docela teda ušlo. Já si ještě, teď asi si už vyprdneme na ostřelovačku. Já si koupím tady svýho fada, to je hodně účinná zbraň si myslím. No myslím, už jsem si docela dost nastřílel. Že máme PKBčko, pečingra a máme fada. Já si tady už nastražím trošičku bomby. Máme 8. wave, takže se mi hodně lezou. Co jsou tady? Ty už se slyším. Hromadečka, no, jeď. Teď budem odkvít za tím lehkým kulometem. Je to docela jednoduchý teda to. Jdeme na devátý wave, já si sešlu své, protože potom už mi budou by docela překáželi. Ale takže oni by ti zabírali stol na další kupování různých věcí, takže bohužel musíme seslat. A koupíme si tady takovou věcičku na ten můj kulomet. Zaměřovátko. Ale stále tří, a to jsou ty moji, už přilítli, tyto těžkoděnci. Přijde jeden těžkoděnc, přiletí ještě. To vidíte za chvíli. To je tamhle ta helikoptéra. On tam se schodí, ale přistane nejspíš někde jinde. Ne. Tak už tam jde.
by bylo. To byla celkem jednoduchá jako teďka, jednoduchý level teďka. Máme 4 kolíky teďka, takže teď si koupím další jako svoji oblíbenou věc. Přidej. A já vám ukážu jakou. To je setting gun, je to v podstatě takový lehký kulomet by se dalo říct pro lajky, aby to pochopili. Takhle to vypadá a střílí to vlastně samo, je to na nějaký čidlo a střílí to. Odstraní vám to samo nepřátelé cesty. No, tam ten už má nějaký krvavý ten štít. Zase postupili dokud dál, jdeme do 11. waveu. Já to vidím zase na nějakou maličkost, že si koupíme, protože jinak to fakt nevidím. Jo, jsme se netrefili do dveří. Tady se dají koupit různý dodatky, ale to zatím si kupat nebudeme, to je... Ten máme zpátku, nejsme tak bohatý. A jen tam mimochodem ten sentry gun, co jsme tam položili, ten rotačák, ten se dá v podstatě přenášet. Že když ho budu potřebovat, ho čapnu a odnesu se někam jinam. To vám klidně ukážu. Takhle. A odejdu si někam pryč. Třeba se mnou dám. Takhle. Teďka. Bacha, musí ho střelit. Dobře. Živý v kompu, teďka, jo, teďka začíná se to... V uvozovkách nejhorší, protože, no, tak teď jsem dala chybu, si koupil takový blbosti, a mi to až bude tím to napítel, tady ty. Teď já přijetí zase těžkoděnci, takže já jim jsem dám takový dárečky, takhle, rovnou do toho přistávám, že na tomto místě oni přistávají. Chci čapnu ten kulomet a trošku si ho šoufnu na nějaký lepší místo. Že 8 enemies, což budou dva těžkoděnci a lidi. No, pojď sem rychle, ty nebo si zastřelej. Jo, tak to jsem nečekal. Teď to nebude žádná prdele, co tady zdá, to... Takže já si doplním tady a hned vám ukážu, jak to bude, jak to tady bude probíhat. Lolo, tak to ne. Jsme zabili asi ty dva těžkoděnce, mám tu pocit. Ano, zabili. To je dobrý. 13. wave to nebude žádná sranda. Jen tak mimochodem, kde vůbec prdě dohlíny ty dva.
O, tady je jeden. A druhý se někde někam vysmahnu. To nevadí. A máme teďka jiný starosti. 13. wave ten celkem půjde, ten nebude úplně nejhorší. Budou tam takový chemický vojáci. Další kýle potvory, že uvidíte sami. Už jdou. Takže fejde, lumec přebiju. 14. wave, to bude docela legrace. Hned se dozvíte proč. A pokud že prachy moc nemáme, ještě tak vidím, že vše blbý. Ale nějak se s tím budeme muset nějak popasovat. A, no tak to je hodně blbý. Vidím 55 babek. Takže jsme mít raketu. Enemy attack dogs near your position. Be advised, they are carrying explosives. Predator missile ready for deployment. Bomba jedna, vodní ze nás, tady byla další. Taký fontánky to vypadá a jsou to nastrážené bomby od těch chemických vojáků, mají ty chemické masky. To fada naštěstí ještě, takže... Takže 14 už je za náma, můžeme do 15 už. To už je docela dobrý. Takže... Ale před... Takhle, doplníme se. Máme ještě tu raketu naštěstí. No, nemáme ani na druhou, kdyby náhodou byla třeba, což si trufá říct, ale teďka je, nebude, vlastně nebude, možná třeba mám pocit, už jsem přesně pamatuju, že asi ne. A bude, bude. Tam zase jeden pes.
Jsem vůbec jí nespozoroval. Ok, budeme pokropit tady trochu odsaď. Tak, přesně takhle. To už máme. O, už přistává někde. Co tady to? Já si ještě asi to udám takhle následně. Takže jo, udělám. Ne, neudělám to následně, dám ho pustit. Já si vzpomněl, že ještě mám v nabídce různý zbraně, že to neudělám. Takže asi tady, zase tady, teď poběžou ký zamaskovaný vojáci zase. Tak já tady trochu naučím tancovat teďka. Jste viděli? Já učím. Co vám měli pěknou výdrž. Učí nám byla to moje zbraň. Já si zase trošku doplním život. Životy taky. Každopádně. No, ty jsou docela 2000 dolů, že to je možná sranda. Ještě by bylo třeba nějak využít tu raketu, ale to určitě nějak využiju. Jestli to by nás tady věc pobudil, zase bude nějaký skvápko. To uvidíte. Tady ty, tam okrem tady ty zakuklenci, ty mají stará 6-8, jestli už teď ale už jdou. Nelesmi sem. Ale to ne, to jsem nechtěl, to jsem vůbec nechtěl. Teď já musím počkat, se omlouvám. 20 sekund musím počkat, přibližně. Jsem zapnul tu navádějící střelu a ona teďka nejde deaktivovat, takže musím počkat. Ještě 12 sekund, dobrý. 7, 6. Tady jsme my, to jo, kdybyste, to Utah, pardon, kdybyste viděli. Tak určitě nic počení, já jsem na ně zapomněl, takže to je hodně dobrý.
Ale pozor, honem pryč, jestli jste ji zasekli, kurva. Si zavoláme už. Že už budu docela třeba oči. Já si myslím, že zabiju je ten svůj kulomet, protože to jinak jsme nějaký doběhli. To je přistávačka. Za jedno jsem sundal. Takže ještě 5 živých máme. A my jsme v podstatě 4, protože já jsem vzal ty posily, takže... Takže takhle. Takže takhle. Ještě dva živí těžkoděnci jsou a čtyři mí. Takže takhle. To bylo opresa docela, tady ten jeden, to už jsem se bál, že ho nedá. Jsem si doplnil armory. Tak. By mi ty moji už jako docela mohli pomoct. A už jim pomáhají. No tak ty píšme, že? Jeden živej a v podstatě tři přežili, to jsem já plus ty dva moje, že? Víš, že máme docela šanci. Takže pohoda. Zdraví. 19. wave, no, co nás čeká? Bude další překvapku, mám pocit, že už tady ty těžkoděnci by neměli přilítnout, ale já se tady radši trošičku dovybavím, protože nechci fakt být překvapený. Raketu. Tady trošku to tady. Dáme, aby to bylo tady čistší. Tady vyčistíme to tady tím. Čistě dáme nějaký hadry. No to ne, tě nedáme, tež. Be aware, tankos report to have C4 strapped to their chests. Ale nevadí, my si nějak poradíme. Zatý wave to. To jsem nechtěl, ne. Honem pryč, ty vole, nebo se udusíme. To je sračka. Jdeme pryč. Životy si nebudu brát. Teď mi přijde 20. wave. Víš, že pravdu, taky jsem na to cením bylo. Už je to díl, co jsem to hrál. Be aware, Tango's reported to have C4 strapped to their chests.
To ne, nestříjte při mě. Až zleve. Takže teď to uděláme takhle, doplně si... No my nejsme doplněni, jak to? Tak, ještě nám přiletěj dvě, tři helikoptery, ano je to ono. Pardon. Ne. Jo, konečně moji, tak to jsem rád. Přidejte. A vypadně to vás zabije, vidíte. Ej, ten Sentrygun je tady ten, je docela dobrý, tady necháme. O, tři to vidíte. Tři life, 21. wave, není to nejhorší běze. Byla pohodička, když vás jste viděli, takže 21. dejte za náma. No pohodička, se trošičku nadnes, každopádně ty mezi náma ty tři těžkoděnci, to bylo docela jako bombone, to bylo docela těžký. Já si zavolám ty svoje vojáky zase. A zase ta bomba nějaká je blbá, no a už to začíná. To pak mám rád. Jsem si hodil, jestli mě ta bomba i zabila, ale to byla fakt blbá náhoda. Že jsem byl fakt hodně blízko u té bomby a nevyplatil jsem se. Enemy troops incoming. Ololo, ne, už jsou tady. Je to nějaká výbrž, co jste viděli tam. Využívají USSAčka 12. A nebo taky ty staré klasický. O, máme se mýho blbče.
že viděli jste, že to není žádná sranda teďka už, ne, jako, už mám další ty cvojáky, ten kulomet. Já si teďka s něco opatřím, do zásobičky. Zase raketku, to mám úplně nejradši. Na 23. wave to bude zase nějaká chuťovka. Enemy forces inbound, get ready. Takže máme, kolik máme? 3 vojáky? 2? A bohužel už jsem 2. Co se dá dělat? Zase si nějaký ty armory, bomby nakoupíme, musíme prostě všechno. Aby jsem prostě tady mohl přijít. Ne, to jsem nechtěl, bože. Tady ty helikoptery jenom přijde, takže no, dobrý to taky není. Říkal jsem, že to jsou ty výsadkářský, ale naštěstí nejsou. Nebo hrozíš. Já teďka předlušený query, co mám. Máme jsme 24. wave a 3 přeživší, což jsou tady ty 3 helikoptery, co vidíte na mapě. Já si přeběhnu ten kulomet, pěkně. Vestičku si pořídíme. A jde se na to. Teď máme dobrý 7000 teď máme, že to se budeme mít na dalším kole až je. Jdeme do 25. wave, což je docela dobrý, bych řekl. Doufám, že se udržíme docela. Teďka ten 25. wave bude převážně o tom, že přiletí zase další vojáci, takže v úzovkách nic tak náročného, jako tam třeba ty těžkoděnci nebo jenom střílící helikoptéry. Tak jdeme si ještě do AMO. Ne, mám jim střelit prdel, pomoc. Ty byli dole, tak ty mi docela odstali hajit dole.
To je 20. věc, no. Je to docela už jako nářez, i pro mě, aby pravdu řekl. A jdu pomoct teďka ten stejn, aby ty tady nechcí plit. To nejde, ale kde je? Už leze, jo jo, leze. Takže viděli jste, že už to žádná sranda není. Takže, zase životy si koupíme, máme. Vestičku. A jednu raketu si koupím. Žakle. Sentry gun ready for deployment. Tady koupím plomet. Vůbec netuším, co mi tady čekal, že jsem ještě nebyl. Be advised, large enemy force inbound. Recommend you get dug in. Teď si půjdem, oh, pozor bomba, teď si půjdem koupit zase lidi, protože 26. wave to bych řekl, že je docela už jako dost. A nebudu tady riskovat a nedat nějaké blbosti. Si je zavoláme, jsou na cestě. 27. wave, to jsou dostan ty těžko, jen si mám těžko. Clear is picking up heat signatures headed your way. Over. Oh. Tohle to jsem tady ještě neviděl teda. Tady. O, další do prči, tak to se nám docela kontrole. Trošičku zdržím bombama. Tam se jde. No, tak to ne, teda to jsem. To je docela ranec, teda pánové, tady toto. Že bych to ani nečekal. Tak, teď utečeme. Jestli teda utečeme, to je hlavní otázka.
pan Sadaří teda. Musím tak vyjít toho hlavního. Vidíte, že je nízky lehne, tak má prostě nízky. A teď tady ten šas bývá poslední. Jsem modlím, že nás nezabije, protože to by to fakt šlo, jako 20 minut tady, to je můj, abych chtěl vyřešit můj osobní rekord. Takže bylo to docela škoda. Kde je to bouklo, ty vole? Jo, tak by to jsem povedl, teda to. Tam poslali, že si už vážně to nedám. Může mi zjámám, že jsem že 27. věv, že to je teda fakt něco. Je to kranec. Takže doplníme armory, aby jsme vůbec měli. Tady 8. věk začíná. Už to začíná být docela jako ranec. No, 4 enemies, taky dobrý. Že 28. wave complete. Teď zase byla bomba, že jsem si ji vyhnul, že rád bych teďka vylítnul do vzduchu. To byla obrovská škoda. Tady pořídím zase svoje vojáky. Pojedu mi pomoc. Teda aspoň doufám, že mi nepomůžou do hrobu. No, už přistaňte, všechno nás nečuňte, pojďte k zemi. Tady jsou jinde. Tam jsou asi fakt jako napřed. Silno, nebylo to nejlepší. Ale máme docela dost prachu, takže nebude taková potíž tady přežít. Aspoň si teda myslím. Si ještě teďka skočím pro raketku. Tak, jdeme, jdeme. 30. wave. Máme dvě helikoptéry, což jsem člověk bude horší. Ale mám pocit jenom střílej snad. Jo, střílej. Pes posraný, ty. Už mě zabije pes teďka. Je
tady je, tě. Tak už je to nebylo nejhorší. Já vám děkuji za zpěrnutí a zase někdy příště. Díky. Green Sally up, a green Sally down, last done start, gotta tell the crown. Green Sally up, a green Sally down, last done start.